odpoledne uvedu. Trošku vám představím, co se bude dít. Pro začátek bych se chtěl omluvit lidem, kteří nás sledují na Facebooku, protože tam nastaly jakési technické problémy, takže jedeme hlavně přes Microsoft Teams a přes YouTube. Na Facebook vám nazdílíme odkaz YouTube, tak abyste mohli teda se připojit i ti z vás, kteří nás sledují na Facebooku. Ta první polovina teďka dně otevřených dveří bude probíhat tak, že my vám odprezentujeme prezentace k různým tématům. Já budu mít takovou všeobecnou úvodní prezentaci, potom proběhne prezentace programů, zahraniční spolupráce, budou tady vyučující, budou tady studenti. Ty prezentace budou pro začátek bez dotazů, protože předpokládáme, že se vás připojí poměrně hodně a že by ta komunikace nebyla příliš efektivní. Nicméně proto, aby právě ta komunikace mohla probíhat nějakým způsobem interaktivně a v nějakým konverzačním módu, tak po prezentacích jsme pro vás připravili jednotlivé tematické skupiny, opět online formou, odkazy na ty skupiny najdete různě zveřejněný, buď to na našich webových stránkách nebo na Facebooku, a k těm tematickým skupinám se můžete připojit a tam s váma budou vlastně face to face takzvaně komunikovat naši vyučující studenti a případně lidi, kteří budou mít co říct k jednotlivým tématům. Takže po skončení prezentací, což bude někdy kolem půl pátý, kolem 16.30, my se pak tady rozmístíme do jednotlivých skupin, tak abyste nám mohli klást dotazy a my jsme vám mohli odpovídat. Tak, to bude pro začátek všechno a já se dostanu teda ke své prezentaci. Já se vám zkusím nějak v kostce popsat, co je to fakulta architektury, tak abyste věděli, kam se eventuálně hlásíte, nebo abyste se uměli rozhodnout, kam se chcete hlásit. Tak, v České republice jsou v podstatě tři hlavní fakulty architektury. Jedna je v Brně, jedna v Praze, jedna v Liberci. My jsme vlastně velikostí prostřední fakulta, máme asi 500 studentů a 50 učitelů, což ale stále znamená, že jsme vlastně jedna z menších fakult, který po České republice najdete. Znamená to, že jsme vlastně určitá komunita lidí, kde se poměrně všichni dobře známe. Často si třeba vyučující se studentama i tykají, pokud to umožní. A myslím si, že to je určitý specifikum, ale i výhoda naší fakulty, protože znamená to za prvý, že tady jsou, že ta výuka je velmi osobní, vlastně řekl bych to v nějakým uměleckým módu, k čemu se ještě dostanu. A hlavně ta velikost fakulty nám umožňuje, na jednu stranu je nás tady dost na to, aby tady existovaly různý názory, hlavně co se týče architektury, to znamená různé myšlenkové proudy, které se vinou architektuře, a zároveň vlastně ten komunitní étos naší fakulty umožňuje to, aby vy jste byli schopni ty jednotlivý názory sledovat a nějakým způsobem hodnotit a případně se třeba k někomu přiklonit nebo si na to udělat vlastní názor. A to je, myslím si, z hlediska výuky architektury hrozně důležitý. Zároveň máme relativně zajímavou geografickou lokaci, jsme velmi blízko k Vídni, velmi blízko máme na Slovensko, nemáme to daleko do Polska, takže si k nám zveme často zahraniční hosty, to vám ještě ukážu, co třeba děláme na různé workshopy, přednášky a tak podobně. O tom bude mluvit ještě pan proděkan Tomán, který má na starosti zahraniční spolupráci. Jsme taky poměrně stará fakulta architektury, minulý rok jsme oslavili 100 let. Říkáme tomu 100 let vzdělávání architektů v Brně, protože před 100 lety byl založený odbor architektury právě na České brněnské technice. A my se považujeme za nějaké pokračovatele této tradice. V souvislosti s tím jsme si řekli, že zkusíme fakultu nějakým způsobem otevřít veřejnosti. To ne, že by se to předtím nedělo, vlastně u nás na fakultě je tradice toho, že se pořádají různé akce spojené s architekturou pro veřejnost.
Týká se to například nearchitektury, nebo promítáme filmy o architektuře pro veřejnost, provozujeme galerii Mini, relativně nedávno, vlastně dejme tomu před měsícem, jsme znovu otevřeli galerii architektury v Brně, kam vás zvu, až nám to vládní opatření umožní. Pořádáme různý workshopy, účastníme se například Brno Art Open, což je významný festival v Brně. Pořádáme sérii přednášek pro veřejnost, zahraničních přednášek. Minulý ročník byl, se jmenoval RV Architects. Momentálně běží přednášky No More Architecture, které podobně, tak jako tento den otevřených dveří, vysíláme na YouTube a našich sociálních sítích, takže tam má zvu, abyste sledovali sociální sítě, protože ještě do konce roku by měly proběhnout, domnívám se, 3 přednášky v této sérii, takže pokud máte zájem se něco dozvědět od našich zahraničních kolegů, tak máte možnost. Tak, vy se budete hlásit pravděpodobně do bakalářských, ale možná taky do magisterských studijních programů. Předpokládám, že většina z vás, kteří se na nás dívají. Ty programy, do kterých se budete hlásit, jsou vlastně z Brusu nový programy, které jsme připravovali v posledních 2 letech. A blíž vám to ještě přiblíží pan proděkan Foretník, možná ve spolupráci se mnou, který bude prezentovat hnedka následně. Já si myslím, že ty programy jsme připravili dobře. Tady se musím pochválit. Vlastně, kdybych vám měl shrnout to, co je v těch programech novýho proti minulosti, tak asi jednou z nejzásadnějších věcí je povinná praxe, to znamená, že někdy ve třeťáku budete muset si vyzkoušet, jaké je to pracovat v architektonických ateliérech. Další věc, co jsme udělali, je to, že hnedka od začátku navrhujete, což v těch předchozích programech nebylo. Ten první ročník byl hodně zaměřený na technické předměty, což neznamená, že to studium není zaměřený technicky, ale vlastně jistým způsobem jsme ty technické předměty rozložili tak, aby jsme si uvolnili místo i v prvním ročníku na takzvanou ateliérovou výuku, ke který se ještě dostanu, což je velmi specifická výuka a opět si myslím, že je to jedna z velkých devíz vzdělávání architektů. A momentálně ještě například připravujeme výzkumný program, který se vás asi příliš nedotkne, se zahraničními partnery, kde studenti budou studovat vlastně ve 3 státech postupně. A je to se sociology z Wroclavy a s kulturními antropology ve Vilniusu. Připravujeme nový program na výzkum měst. Tak, pokud se k nám přihlásíte a pokud projdete přijímacím řízením, tak jednou z nejdůležitějších složek vaší výuky bude ateliérová výuka. To je způsob výuky, který je specifický pro architektonické umělecké obory. Má to původ někde až v renesanci vlastně v uměleckých, sochařských a malířských ateliérech a později to našlo jako forma výuky svoje místo v Beaux-Arts akademiích ve Francii a postupně se to dostalo i na technické univerzity. Ateliérová výuka je vlastně komunitní prostor, kde se svými kolegy sdílíte obvykle nějakou místnost, což samozřejmě teďka je znemožněný, a pracujete tam společně na nějakých projektech, ať už skupinově nebo občas individuálně, ale důležité je, že jste relativně úzká komunita lidí pod vedením jednoho nebo více vedoucích, kde skrze obvykle nějakou debatu o architektuře a skrze práci na projektech se učíte, jak navrhovat architekturu. Obvykle tam najdete spoustu přátel, někdy i celoživotních. Tak, kromě ateliérové výuky, dalším specifikem jsou workshopy, které někdy děláme právě se zahraničními hosty. Na jedné fotografii vidíte holandsko-dánského architekta Ivo Vrouweho, který tady za náma přijel uspořádat jedno týdenní workshop, nebo myslím, že to bylo 5 dní. A na druhém snímku vidíte projekt, který vám tady ještě bude odprezentován, naší talentované studentky Magdalény Juřicové. To, co se snažíme dělat, je, že
se snažíme podporovat vlastně tady ty iniciativy, tak aby ještě za studia jste si zkusili nejenom navrhovat, ale třeba i něco drobného postavit, takže u nás na fakultě můžete soutěžit o peníze vlastně na svoje drobné projekty, které si můžete zkusit postavit ještě za studia. To je něco, co jsme zavedli taky v poslední době. To neznamená, že by se třeba různý workshopy a stavby nedělaly už předtím, ale momentálně i vy jako studenti budete mít možnost soutěžit o finance na nějaký projekt, pokud bude dostatečně dobrý a bude vybrán. Tak opět, pokud se k nám přihlásíte a projdete přijímacím řízením, tak už se vás dotknou některé akce, které provádíme v tomto semestru, v tomto školním roce. A to je velká modernizace fakulty, kdy tady zavádíme různý technologický centra. Vlastně jako jediná fakulta architektury v republice budeme vybaveni robotickou laboratoří, což je velmi specifická věc, která nám ale umožňuje se relativně seriózně zabývat něčím, čemu se třeba někdy říká parametrická architektura. Budeme budovat digitální studio, budeme budovat laboratoř technických měření na ústavu stavitelství, budeme taky zavádět truhlářskou dílnu, kterou právě zhusta asi využijete při různých workshopech, které jste viděli na předchozím slajdu, ale všechny tyto laboratoře a technologické pracoviště budou využívané i v rámci běžné výuky. Modernizujeme knihovnu a dále znovu vlastně budujeme modelové centrum, výpočetní centrum a modernizujeme taky výukový prostory. Až vy budete nastupovat, tak toto všechno už by mělo být hotové. Stavební práce, jak vidíte, na obrázku momentálně probíhají. Tak a nakonec ještě je potřeba zmínit, se vrátit trošku na začátek a jak už jsem říkal, tím, že jsme relativně malá fakulta, tak jsme schopni fungovat i jako nějaká komunita, což se například projevuje i v tom, že studenti tady pro sebe pořádají různé akce a o tom ještě bude mluvit předsedkyně našeho studentského spolku Adela Šoborová. Ale já bych chtěl ukázat i to, že pro to studium je důležitý nejenom tom, že jste dobrý studenti, ale je důležitý třeba i navazovat kontakty, bavit se o těch věcech. A to se děje i spoustou neformálních akcí, které na fakultě pořádáme. Jedním z těch, který je jakási iniciace, kterou možná projdete, je Mařena, vítání prváků. To je už řekl bych skoro takový brněnský kolorit tady, poměrně známý. Potom je to například karneval nebo pleš a spoustu dalších akcí, které pořádají především studenti sami pro sebe. Tak, to by za mě bylo všechno. A já bych poprosil pana proděkana Foretníka, což je proděkan pro studijní záležitosti, který mi pomůže odprezentovat nové programy, do kterých se hlásíte, s tím, že se zaměříme převážně na bakalářský studijní program. Dobrý den. Já začnu. Tak studijní programy, které Fakulta architektury v současné době nabízí, je jich šest. Jeden bakalářský v češtině architektura a urbanismus, na to navazující magisterský studijní program architektura a urbanismus a na to navazující doktorský studijní program architektura a urbanismus. A pro úplnost nabízíme ještě magisterský studijní program Architecture and Urbanism v anglickém jazyce, který je placený. A zároveň nabízíme, tedy doufáme, že budeme nabízet již od příštího roku navazující magisterský studijní program Integrative Urban Studies, který nabízíme dohromady s Vratislavskou univerzitou v Polsku a Evropskou univerzitou humanitních věd ve Vilniusu. Tento program zatím není otevřený, protože se čeká na dokončení procesu akreditace u partnerů z naší strany akreditován.
Takže to by byl takový stručný výčet studijních programů. A teďka trošku detailnějc zkusme projít ty studijní programy, které asi většinu z vás zajímají, tedy bakalářský a magisterský navazující v českém jazyce. Oba dva programy, které nabízíme, jsou profesně zaměřené. Bakalářský trvá 4 roky a získáte po něm titul bakalář architektury. Tadyhle tato poměrně složitá tabulka, kterou nevím, jestli v takovémto live streamu je vůbec čitelná, nicméně ukazuje standardní studijní program. Standardní studijní program znamená to, že pokud si nebudete nic chtít změnit, tak za 4 roky z vás budou bakaláři. Ten studijní program je rozdělen, všechny předměty tam jsou rozděleny do 4 takových oblastí. Oblasti navrhování, která je ta stěžejní, tam se učíte navrhovat architekturu. Jsou tam předměty základy architektury a ateliér 1 až 5. Asi tomu víc teďka nemusím říkat, když tak budeme odpovídat na dotazy v tom separátním diskuzním kroužku po prezentaci. Dalším okruhem jsou teoretické předměty, to jsou předměty, které poskytují teoretický základ pro navrhování. Namátkou třeba teorie architektury nebo dějiny architektury, ale věnujeme se tam i urbanismu, památkám a dalším souvisejícím humanitním vědám, jako sociologie, filozofie a podobně. Dalším okruhem jsou technické předměty, které vám vlastně poskytnou ty základní technické a legislativní podklady pro to navrhování, pro tu hlavní oblast. To znamená, jsou to předměty ze stavitelství, ale opět z urbanismu nebo navrhování staveb, stavební právo a podobně. Vidíte tam na kreditech, jak zhruba jsou jednotlivé poměry těch oblastí. Posledním tím okruhem jsou předměty, které nazýváme nástroje, a to jsou předměty, které vám vlastně pomůžou v tom navrhování. Namátkou zase prezentační techniky, výtvarné techniky, řemeslné a kam techniky, to má souvislost s tím, co pan děkan před chvilkou říkal, že vybavujeme školu novou technikou. Na tohle jsou předměty, kde ta technika rovnou bude použita, ať už takzvané jako ruční dílny nebo počítačové CAM, znamená Computer Aided Machinery. To znamená, tam se naučíte, jak za pomocí techniky převádět vaše návrhy z počítače pomocí těchto nástrojů. Nebo například angličtina, o té se zmíním ještě zvlášť. Protože se jedná o profesně zaměřený studijní program, tak je zařazena praxe. Praxe je zařazena celosemestrální za 30 kreditů. Standardně je zařazena v 6. semestru studia, kdy už byste měli mít dostatek znalostí na to, aby vás nějaký autorizovaný architekt do praxe přijal. Ten studijní program, bude o tom pravděpodobně mluvit ještě pan proděkan Toman po mně, je upraven tak, aby vám umožnil snadný výjezd do zahraničí, a to jak na studium, tak případně na praxi. Tady tyhle ty 4 základní okruhy a praxe jsou potom doplněny povinně volitelnými předměty, které jsou ve výšce 9 kreditů. V bakalářském studijním programu je to takový jako nástřel toho, že už si můžete začít volit tak v tom vzdělání taky, co vás zajímá. A samozřejmě nad rámec tady těch povinných kreditovaných předmětů, nebo těch předmětů, které splní vaše povinné kredity, tak si můžete zvolit cokoliv z takzvaných volitelných předmětů. A to ať už cizí jazyky, angličtinu, ale i další cizí jazyky, nebo svobodné předměty z jiných fakult. Ta nabídka univerzitní v těchto předmětech je poměrně bohatá, je to několik set předmětů. A nebo sport,
který je univerzitou zaštiťován. Zvlášť bych zmínil ještě jazykové kompetence v bakalářském studijním programu. Čeká vás zkouška z odborného jazyka, důležité je tam to slovo odborného, ale na úrovni B2 z angličtiny. Možnost připravit se na tuto úroveň, pokud ji už nevládnete, tak máte právě v rámci volitelných předmětů. A proč je tam úroveň B2? Je to proto, že následují předměty v angličtině, povinné, zároveň a případně jsou na i další volitelné předměty, některé připravené pro vás v angličtině. Je to také proto, abyste měli dostatek znalostí a dovedností vycestovat do zahraničí. Zase v následující prezentaci uvidíte, jaké jsou vaše možnosti. Ale je to i o tom, že k nám přijíždí poměrně dost hostujících studentů. To znamená, abyste měli jazykovou výbavu na to se s nimi domluvit. Tak to by bylo krátce v angličtině. Tak a teďka možná trošku stručnějc o navazujícím magisterském studijním programu. Opět je to profesně zaměřený studijní program a je dvouletý. Pokud to je takzvaná standardní doba studia, to znamená, že to je to v podstatě, řekněme, minimum, za které to lze vystudovat, vy to můžete protahovat až na dvojnásobek. Pokud studium úspěšně ukončíte, bude z vás inženýr architekt. A podotýkám ještě, že oba dva programy jsou akreditovány i Českou komorou architektů. To znamená, v rámci zase pravidel autorizace České komory architektů samozřejmě mnohem snadněji z toho magisterského, ale za jistých podmínek i z bakalářského se můžete stát autorizovanými architekty v České republice. Tadyhle zase je ta barevná tabulka ukazující předměty. Tady už je to členění trošku jiné. Vidíte, že větší důraz je kladen na ateliérovou tvorbu, na ten modrý proužek. Pak jsou tam takzvané profilové a teoretické předměty po těch 6 kreditech za semestr. A velký důraz je kladen na povinně volitelné předměty, které v tuto chvíli, byť to možná bude procházet nějakou ještě změnou, než nastoupíte případně, ale v tuto chvíli si volíte předměty za 27 kreditů z těch 120, to znamená víc jak kolem čtvrtiny, řekněme. Tak, tadyhle máme ještě, jo, to už jsem vlastně o tom mluvil, takže navrhování je rozděleno do 6 specializovaných ateliérů, který si každý věnuje něčemu trošku jinému. Vy si z toho volíte v tuhle chvíli jeden ateliér a následně si můžete zvolit předdiplomní a diplomovou práci zase s jedním z těch zaměření, které jsou tady vyjmenované. Myslím, že zbytečný je říkat o povinných předmětů. Protože je to profesně zaměřený program, tak tento program obsahuje povinnou praxi v hodnotě 15 kreditů. O povinně volitelných předmětech už jsem mluvil. A volitelné předměty, to je v podstatě totéž jako u bakalářských. Takže zase cizí jazyky, svobodné jazyky, sport. Svobodné předměty, sport. Tady jenom základní informace o doktorském studijním programu a to by mělo být asi všechno. Tak já bych poprosil pana doktora Šebánka, aby se se mnou zhostil do druhého bloku, ne do dalšího bloku. Já bych poprosil ještě hosty, které máme na Teamsech, aby si případně vypli mikrofony. Podívám se, většina lidí, aby nám to nespůsobilo zpětnou vazbu, ale vidím, že většina lidí tady tu etiku už zná relativně dobře, že většina lidí má vypnuto. Děkuji všem a poprosíme pana doktora Šebánka. Já ti předám mikrofon. Dobrý den, já vám moc detailů neřeknu, protože přijímací řízení je jaksi tajné, ještě nevíme, jak bude probíhat, ale řeknu vám ten základ. Hned bych na začátek doplnil
pana děkana, když tady definoval naši fakultu, jestli je velká, malá, mladá, stará, tak je především výběrová a vybíravá. A my si vás vybíráme poměrně zodpovědně. A v podstatě se snažíme od každý rok to měnit, abyste byli co možná nejméně připraveni a nejvíc šokováni. Ale jednu radu, kterou vám dám hned ze začátku, čím šokováni určitě nebudete, doporučení je, připravte se prosím na konstruovanou perspektivu, to ještě několikrát zopakuji, až to budete prožívat přímo tu talentovou zkoušku, tak si na mě vzpomenete. Jenom takovou základní informaci, když jsem začínal dělat talentovou zkoušku, tak se hlásilo necelých 700 studentů a přijímali jsme zhruba kolem stovky. Tak jenom si představte, jaký to byl, jak si z toho, nechci říct odpad, ale jaký byl rozdíl mezi těma uchazečema a mezi těma skutečně přijatýma. V podstatě za minulý rok se to trochu změnilo, protože je trošku populační křivka dole, nicméně stoupá už. Minulý rok bylo 453 uchazečů a do prvního ročníku jich nastoupilo 100, zhruba 106, tuším, 103. Tak, to je jenom taková představa toho, abyste věděli, jaké výzvě čelíte. Předpokládám, že letos ten nárůst bude, můj odhad je tak o dalších 20, to nám to tak každý rok stoupá, to je taková sázka, tak typuji, že jich bude 470, do 475, jsem zvědavý, kolik vás bude. A talentová zkouška v podstatě, vám jim představím, sestává ze tří základních pilířů. Jedno téma je, řekněme, spodobovací, to znamená, že vy před sebou budete mít nějaký model, zátiší, modelku, ještě nevím co. A to musíte podle reality jaksi spodobnit. Potom vás čeká úkol, kde v podstatě bude, který bude založen na kreativitě. Řekněme, letos vlastně můžu být už konkrétní, takže máte kresebnou studii podle předlohy, ta trvá 45 minut, potom máte takzvaný kompoziční úkol podle zadání, to trvá opět 45 minut. Tyto oba úkoly, každý z nich je hodnocený maximálním počtem 100 bodů, takže za to můžete dohromady za tyto dva úkoly získat 200 bodů. Potom je architektonický úkol, který podle mého soudu je nejdůležitější. Je samozřejmě velká výhoda, když někdo z vás je jaksi kresebně dobře vybaven. Nicméně my potřebujeme jaksi mít určitou informaci o tom, jak jste kreativní a tvůrčí. A to by měl reprezentovat právě tenhle architektonický úkol. Ten trvá 90 minut a můžete za něj získat 200 bodů. A na závěr vás, nebo na závěr, ještě nevíme, jaké bude pořadí, a v poslední řadě tady, co jmenuju, je test prostorového zobrazování nebo test prostorové představivosti, radši používám. A to je v podstatě taková zkouška toho, jak se orientujete v prostoru. Já vždycky říkám, že to je ekvivalent, jak si, když se někdo hlásí na konzervatoř, tak tam se zkouší, jestli má někdo hudební sluch, tak my tady zkoušíme, jak jste si schopni se prostorově orientovat. V podstatě, jak jsem říkal, není vlastně až tak nutné být úplně vykreslený, nicméně vám to doporučuji, ale dbejte prosím na to, abyste byli schopni se nějak zorientovat v prostoru. To znamená, a vracím se k tomu zase, k té konstruované perspektivě, pokud máte nějakou učebnici perspektivy, nebo si ji kupte, nebo na internetu je spousta tutoriálů, jak si konstruovat perspektivu jednouběžníkovou, dvouběžníkovou. V podstatě to bych vám doporučil, to je jaksi rada zdarma. My každý rok vlastně organizujeme i přípravné kurzy, nicméně takzvané talentovky na nečisto, abych vám to vysvětlil, vezmeme loňská zadání a ty si jaksi zopakujeme. Nicméně vzhledem k situaci, ve které se teď nacházíme, se obávám, že letos to nebude vůbec možné, aby to proběhlo z logických důvodů. A to je za mě asi k talentovkám tak asi vše. Ještě jedna rada, vidíte, zapomněl bych jednu důležitou radu. V případě, kdybyste se nedostali přímo, tak ještě jedno doporučení, kromě konstruované perspektivy. Podejte si prosím odvolání. Ne? Tak
Tak teď mám informaci, zase předám zpátky panu proděkanovi Foretníkovi, protože ten mě teďka opravil, je nějaká změna, o které jsem nebyl informován tedy. Tak já ti to teda už, jo. Tak to bylo o talentovkách. Tady to, co pan doktor Šebánek načal, tak je to, že samozřejmě my dopředu nevíme přesně, kolik studentů se zapíše. Nicméně vy se nemusíte odvolávat. Spíše ti, kteří skončí těsně po čarou, tak mohou očekávat, že jim automaticky ze školy přijde změna rozhodnutí. Jo, takže není to, že skončíte těsně po čarou, ještě neznamená, že nakonec nemůže škola dospět k tomu, že má volnou kapacitu a že vás sama osloví, že jste byli přijati. Jo, co pak s tím, samozřejmě s touto informací vy naložíte, už je potom samozřejmě na vás. Já se ještě tady vrátím k tomu, co by vás mohlo zajímat, a myslím si, že i vlastně v současné době zajímá, a to jsou termíny talentových zkoušek. Jo? Jak jste asi už leckdo u přihlášky našli příslušné rozhodnutí děkana, tak protože tam je zákonný předpoklad toho zneřejnění velice dlouhý před konáním talentových zkoušek, tak talentové zkoušky byly vyhlášeny na 14.1. až 26.1. Což je za velice krátkou dobu a bohužel my netušíme, jaká epidemiologická opatření v té době budou. To znamená, v tuto chvíli probíhá v akademickém senátu schválení náhradního termínu, kterýmu pracovně říkám tedy COVID náhradní termín. Ten náhradní termín je definovaný tak, že bude otevřen pro ty, kteří budou v tom řádném termínu v karanténě. Nechci říct, že, ale samozřejmě asi někteří uchazeči můžete to postihnout, mohou být zrovna i pozitivní, nebo i případně nějaká jiná jako choroba běžného typu, ne tady ta populární momentálně. Takže pro tyhle ty uchazeče bude otevřený ten náhradní termín v březnu. Pokud se stane, já tady samozřejmě doufám, že ne, ale že nám okolnosti vůbec neumožní v lednu tu talentovou zkoušku uskutečnit, a to buď, že škola bude zavřená, nebo bude omezení počtu uchazečů pod, jak si řekněme, ekonomicky a organizačně únosnou mez, jako myslím v jedné místnosti, protože v tuhle chvíli jsme omezeni na 10 lidí a to nejde zorganizovat. Takže pokud se to do ledna nezmění, nebo se to změní k horšímu, tak byste dostali všichni samozřejmě s co největším předstihem dopis, že se všichni zúčastní až v tom březnu. Bohužel škola není schopná v tuhle chvíli, nemáme věšteckou kouli, bohužel, takže nejsme schopni vám v tuhle chvíli odpovědět lépe než takto na případný dotaz o termínu konání zkoušek. A bohužel teda zkušenost tím, jak rychle se dokáží zavádět nebo měnit opatření, tak si fakulta jaksi vyhrazuje právo vás o tom informovat i v podstatě v den konání té zkoušky. Jo. Samozřejmě v tom případě, že přijde nějaké nařízení s okamžitou platností. To se bohužel také stát může. Takže tohle by byly ty termíny. Co se týče testů všeobecných studijních předpokladů, respektive obou částí, že to ještě nezaznělo, protože chceme po vás dva testy společnosti SCIO, tak to zůstává v platnosti, že přijímáme poslední termín 6.3., protože společnost SCIO garantovala, že je schopná zajistit i online testy. Takže to je asi tohleto. Takže tady máme talentovou zkoušku, to už jsme prošli, a teďka k těm národním srovnávacím zkouškám SCIO. Jak jsem říkal, do bakalářského studia požadujeme dva testy, a to test obecných studijních předpokladů a test základů společenských věd. Možná jste si všimli, že každá ta část, jak talentové zkoušky, tak toho těch testů, má nějaké bodové hodnocení, a zároveň je tam nějaký nutný minimální zisk. Jo? To znamená tady ty body, které jsou vždycky označeny v té prezentaci jako nutný minimální zisk. Pokud získáte méně než 10 bodů, tak jste v přijímací zkoušce neuspěli. Třeba u toho testu všeobecných studijních předpokladů. Tak. A ještě velice v krátkosti, protože tady můžou být připojeni i zájemci o navazující magisterské studium, tam doufám, že už termín bude bez problémů, a ten by měl proběhnout 16.6.2021. Ta zkouška má, je to tady, ano, ta zkouška má
dvě části, nebo v podstatě jednu, pro vás jednu část, ústní pohovor, ke kterému doručíte portfolia, a je hodnocen zvlášť ten ústní pohovor a zvlášť kvalita portfolií, nicméně ta kvalita portfolií je hodnocena bez uchazečů. Takže to by asi za přijímací řízení v tuhle chvíli bylo všechno. My jsme potom vám všichni tři tady k tomu úvodnímu bloku k dispozici v jedné z těch následujících skupin, takže bych poprosil dotazy směřovat až potom, a teď pustíme další prezentující. Jo, teď další prezentující je Radek, který je přes Teams. Tak, děkuju panu proděkanu Foretníkovi, panu doktoru Šebánkovi za prezentaci informací k přijímacímu řízení. Tak teďka bych poprosil pana proděkana Tomana, který by se měl připojit teda vzdáleně a odprezentovat prezentaci týkající se zahraniční spolupráce, což si myslím, že zase jedna z důležitých deviz naší fakulty, která by vás mohla zajímat. Takže pane proděkane. Dobrý den, já doufám, že mě slyšíte a že vidíte prezentaci. Teďka nikdo se neozval, ale doufám, že jsem slyšet. A že slyšíme tě, Radku, všechno v pořádku, můžeš začít. Jo, dobře. Takže pokud se budeme bavit o zahraniční spolupráci, tak je vlastně důležitý, nebo pro mě je důležitý si říct vlastně, co to znamená jako internacionalizace studia Fakulty architektury VUT v Brně, kde se vlastně nejedná o to, že někam třeba jezdí studenti nebo pedagogové, a což samozřejmě jezdí, ale hlavně jde o to, že vlastně internacionalizace je celkové zvyšování mezinárodního charakteru akademického prostředí Fakulty architektury VUT v Brně a mezinárodního rozměru studijních programů vyučovaných na Fakultě architektury. A vlastně v tomhle ohledu jsou pro nás třeba důležitý jakoby angažování zahraničních pedagogů do výuky nebo zavádění anglických předmětů jakoby do českých studijních programů a tak dále. A cílem internacionalizace je zvyšování konkurenceschopnosti, prestiže a kvality absolventů Fakulty architektury a samozřejmě jakoby zvyšování kvality školy a studijních programů a výuky jako takové. Co vlastně tedy máme, nebo co se povedlo za poslední dobu, tak je vlastně jakoby nově otevřený studijní program v angličtině, který je jakoby klasický studijní program Architecture and Urbanism. O tom jsme se bavili. Dále vlastně máme akreditovaný a doufáme, že brzo otevřený joint degree studijní program Integrative Urban Studies, který se zabývá vlastně kombinací jakoby architektury a sociologie, ekonomie a politiky, a je tedy dělaný jakoby s našimi partnery v Polsku a v Litvě. Dále máme jakoby celou řadu zahraničních pedagogů, kteří jsou vlastně, ať už to jsou zahraniční jakoby vyučující ateliérů, nebo zahraniční lektoři na workshopech, anebo třeba zahraniční jakoby přednášející, kteří měli třeba u nás nějaké jako přednáškové pobyty. A tady je vlastně vidět, že ten seznam třeba těch lidí jenom za poslední dva roky je poměrně jakoby bohatý. Takže i v tomhle si myslím, že škola je jakoby na velice dobré úrovni v tom, že je schopná sem přilákat i spoustu jakoby lidí ze zahraničí. Další jakoby možnosti je samozřejmě jakoby studium Erasmus, což je jakoby klasická možnost studia v zahraničí, a tam máme aktuálně 53 partnerských univerzit a dvě partnerské univerzity programu Swiss European Mobility Program. Krom toho vlastně máme ještě podepsaná memoranda, ty se podepisují na univerzitní úrovni,
Takže to jsou jako memoranda, které má podepsáno VUT v Brně, těch je 171 aktuálně, asi to s univerzitami jakoby po celém světě. Vlastně je třeba, nebo se třeba zajímavé, tak k těm programu Erasmus víceméně jakoby každý student, který se přihlásí, tak má možnost jakoby na ten program Erasmus vyjet. Pokud my vyřazujeme nějaké studenty v rámci toho výběrového řízení, tak to není z kapacitních důvodů, ale je to z důvodu třeba, jako, že ty studenti nemají splněné studijní povinnosti, což znamená, jako, že nemůžou vyjet, protože propadli z nějakého předmětu, který opakujou. Ale není to z toho, že by jsme třeba jakoby vybírali nějaký studenty, nebo že by jsme neměli dostatek možností a příležitostí nabídnout studentům to místo vyjet na Erasmus. To tam máme jakoby mnohem větší jakoby možnosti, než co je jakoby, než o co je zájem. Další tady je slide, to jsou studentské mobility, kde tedy vidíte jakoby, že číslo výjíždějících studentů je vždycky je mezi 30 a 50 ročně a příjezd studentů Erasmus ze zahraničí, kteří k nám jezdí studovat, tak je ročně kolem 50. A zároveň studentům a absolventům nabízíme pracovní stáže v rámci programu Erasmus, což znamená, že vlastně studenti můžou jet pracovat do nějaké kanceláře do zahraničí a dostávají stipendium Erasmus, aby si tu pozici v zahraničí jako, nebo tu stáž tam mohli dovolit. A tam se to pohybuje zhruba v průměru okolo 20 studentů ročně tuto možnost využije. A kromě programu Erasmus se snažíme jakoby dávat studentům podporu nebo se snažíme studenty motivovat i k využívání jiných stipendijních programů, jako je třeba CPUS, stipendia Vyšegrádského fondu, vládní stipendia, DAAD, program Action, program přeshraniční spolupráce a další. Jde vlastně o to, že to většinou je to třeba podobné jako Erasmus, akorát tam má třeba nějaké jako různé výhody, nebo to je třeba i do dalších zemí, kam se studenti přes Erasmus nedostanou. Třeba přes vládní stipendia jsme měli už několikrát jakoby studenty v Číně, kteří studovali na poměrně prestižních univerzitách v Číně, nebo třeba teďka pojede jakoby přes program CEPUS jeden student do Černé Hory a tak dále. Takže se snažíme i jakoby propagovat a podporovat studenty ve využívání dalších mobilních programů, než je jenom Erasmus. Kromě toho pořádáme workshopy a letní školy, kde vlastně se třeba z těch letních škol nebo workshopů účastní zahraniční studenti nebo přijíždí zahraniční pedagogové. To je třeba vlastně příklad může být třeba post-nuclear urbanism, summer school, innovative infrastructure, jiné post-nuclear town, což je jedna jakoby letní škola, kterou pořádáme společně s naším partnerem v Litvě. A ta škola se vlastně zabývají jako specifickými tématy toho daného místa v Litvě, kam tedy jezdíme na tu letní školu. Byl tady třeba jakoby už zmiňovaný workshop s Ivo Vrouvem, což je ten workshop Eat, Sleep, Make, Repeat a tak podobně. Kromě těchto aktivit ještě vlastně mají studenti možnost se účastnit letní školu v zahraničí, kdy jim škola jakoby proplácí náklady na tu letní školu, což je většinou jakoby to školné. Takže tam vlastně studenti byli třeba na Porto Academy, Salzburg Academy, Bauhaus Summer School a tak dále, což jsou vlastně poměrně prestižní letní školy v zahraničí. Dále, teďka mi ještě k tomu, to se možná vrátím sem, tam ještě asi vypadl slide, kde byly ještě by online mobility, což nově jsme tedy ještě zavedli možnost v souvislosti s opatřeními k koronakrizi, jsme zavedli možnost takového užívání online mobility, kdy studenti si můžou zažádat na to, aby jim byl jakoby proplacen
online kurz na nějaké zahraniční instituci, který studují, takže to aktuálně využívá 13 studentů a z toho 3 právě teď jakoby studují kurz na Harvard University, což je zase jakoby poměrně prestižní jako certifikovaný kurz, který teda jako studentům proplácíme, aby si ho mohli jakoby studovat. A tady jsou jakoby nějaká strategie do budoucna, tak přesně jakoby se chceme zaměřit na spolupráci se školama, které jsou vlastně jakoby v nějakém tom srovnání univerzit jakoby prestižní, takže v tomhle ohledu jsme za poslední rok podepsali Erasmus smlouvy například jakoby s Islandskou akademií tvarných umění nebo Vilnius Gediminas University, což je škola v Litvě, která jakoby má velmi dobré výsledky a je to podle hodnocení jakoby QS rankingu hodnocení univerzity, je to jako nejlepší škola architektury v bývalém východním bloku. Dál třeba jakoby spolupráce s německými univerzitami a tak dále. A taky jsme se jakoby hlavně chtěli zaměřit na to jako vybudování nějaký silný pozice v architektonické školy v regionu, což nám samozřejmě potom otevře další možnosti k tomu spolupracovat s různými prestižními školy i dál jako v zahraničí, třeba jakoby v USA a tak dále, ale asi nejdůležitější, asi jakoby základem je vlastně mít vybudovanou jako silnou pozici tady v Evropě a v okolních zemích. A zároveň jakoby jedním z těch cílů je, aby vlastně každý student, který tady studuje, během studia prošel nějakou jakoby výraznější mezinárodní zkušeností, což se zase znamená třeba studium v zahraničí po dobu semestru, nebo absolvování letní školy, nebo třeba studium v Brně pod vedením nějakého jakoby odborníka ze zahraničí. A tím jsme se zlepšil vlastně jakoby příprava našich absolventů do budoucího profesního života a jejich konkurenceschopnost na trhu práce, který vlastně už je v dnešní době jako čistě internacionální. A to je za mě asi všechno. Takže další otázky budou potom v té četovací místnosti, která bude se věnovat internacionalizaci a programu Erasmus. A já si nebudu teda zdržovat a předám slovo dalšímu prezentujícímu. Tak, já děkuju panu proděkanu Tomanovi za prezentaci teda našich mezinárodních aktivit a potažmo vašich možností, pokud se k nám na školu dostanete. Tak teď bych poprosil pana architekta Štěpána, teďka vlastně bude následovat nějaká sestava prezentací, která vám budou to jakýsi ochutnávky toho, co se u nás na škole děje v rámci studia, jakým způsobem to studium může vypadat, abyste měli nějaký pocit, co to asi znamená studovat u nás na fakultě. Já bych teďka poprosil pana architekta Marka Štěpána, který tady bude reprezentovat architekty, který u nás učí. A mimochodem je to taky čerstvý proděkan pro rozvoj fakulty. Takže Marku, prosím tě, jestli můžeš přijít možná sem, protože tady tě budou zabírat kamery. Tady je křeslo slávy a já ti pustím prezentaci. Tak. A poprosil bych tě teda o mikrofon. Dobré odpoledne přeji. Já teda vlastně tady zastupuju vlastně část spektra fakulty a zároveň jako někoho, kdo má vlastní praxi architektonickou, takže takový pojítko mezi školou a tím reálným životem. A protože úplně netuším, jestli mluvím spíše jako k potenciálním studentům nebo jejich rodičům, tak se pokusím jako k obojím. Můžeme dál tady? Jo. Tady mám vlastně jenom pro představu něco o tvorbě mého ateliéru, kde jsou vlastně věci od nějakých nejmenších jako designových kusů až po velké stavby, takže nějaký jako vlastně záběr, co asi představuje ta praxe. Většinou to jsou sakrální stavby, ale nejenom ty.
Zároveň ústav navrhování, kterému se věnuju, tak je takový jako prostě část výuky, kterému říkáme ateliéry, a kde vlastně celý semestr se pracuje třeba na nějakým domu nebo nějakým tématu jako a navrhne se nakonec ten dům, dejme tomu, když to řeknu zjednodušeně. A tady vidíme ten tým, se kterým pracuji letos. Tady bych jako rád řekl, že je tady spousta krásných studentek, a takže vlastně to je to pro vlastně dámy, ale i jako vlastně pro pány, jo, že můžete sloužit jako takový lákadlo, aby šli studovat i jako kluci. Můžu do toho vstoupit? Já myslím, že nezdílíme slide, že není vidět ta prezentace. Aha, může mi tady režie ověřit, jestli vidíme slidy? Režie říká, že ano, takže pan proděkan má technický... Tak já to nevidím, ale tak možná chybou mě. Tak pardon. Není. My je taky nevidíme. Taky nevidíte, aha. A ostatní prezentace doufám vidět byly. Taky ji nevidím. V rámci Teamsu nejde vidět prezentace, na YouTube funguje. Jo, takže můžeme pokračovat? Já doufám, že napraveno. Teďka bych poprosil o reflexi, jestli už je technický problém napraven. Předpokládám, že ano. Řekl bych, že ano. Ano. Má to samozřejmě svá specifika. No a co nás zajímá jako v tom ateliéru? Je to vlastně ukázané taky na jednom projektu. Zajímá nás místo. Zajímá nás i jako význam, jo, a symbolika. Zajímá nás skica a vlastně zručnost. Zajímá nás prostor. Tady je to vidět na nějakým 3D modelu. Zajímá nás i model. A zajímá nás plán, půdorys, řez, detail, nezbytný samozřejmě pro architekturu. Zajímá nás vlastní stavění. Zajímá nás zkoušení a experimentování. A zajímá nás samozřejmě architektura. K té patří příběh, jo. A vlastně ten ateliér se zabývá a zkoumá například křesťanskou duchovní krajinu a je takovým jako známý svým syntetickým přístupem, to znamená, že se to téma rozebere, ale zároveň jako když se rozebere na atomy, tak se ty myšlenky zase zpátky složí do nějaký konkrétní podoby. Jako takovou zajímavostí je, že třeba Mirek Strnad se svou diplomovou prací získal kaplického internship v Londýně, což znamená půlroční praxi jako u slavných architektů v Londýně. Zajímáme se taky o vstup do současného města. Tady trošku s nadsázkou je vlastně vpravo historická brána, kterou se vstupovalo do města, vlevo letadlo, který se můžeme přilítnout do města, ale ten vstup je myšlený i samozřejmě architektonicky. Nepostradatelnou složkou jsou společné debaty a prezentace, týmová spolupráce, ale i individuální odpovědi. Takže pokud byste měli zájem přijít debatovat o architektuře, odpovídat si na tyhle otázky, tak tady je to správné místo. Na závěr můžu jenom říct, že jenom nějaká třeba vůně z dětství může být takovou inspirativní součástí celé architektury i celého návrhu a to srdce v něm. Děkuji za pozornost. Super. Tak jo, děkuji Markovi za prezentaci toho, jak může vypadat ateliér nebo ateliérová výuka pod vedením architekta. Další na řadě si myslím, že by měla být studentka Magda Buzová, která v loňském roce vyhrála
vlastně s projektem bytového domu nejlepší bakalářku na VUT. Takže já přestanu sdílet naší prezentaci, protože Magda se opět připojí vzdáleně. Takže pokud je tady s náma Magda, tak poprosím Magdu. Dobrý den, já doufám, že to vidět už prezentace. Jako jsem zazdílela. Tak, prezentace vidět. Mhm. Vidět, super. A tak jak už bylo řečeno, moje jméno je Magdalena Buzová. A já jsem vám dneska přišla odprezentovat svou bakalářskou práci a pod názvem Bydlení Plus, a jejíž lokalitu můžete vidět na tomto poněkud chaotickém snímku. A abych vás uvedla do obrazu, tak já jsem vlastně v rámci své bakalářské práce řešila problematiku lokality Tomkova náměstí, což je lokalita zde v Brně. A je to také lokalita, kde má v příštích několika letech vyrůst tato mezi nebo nadúrovňová estakáda. A vlastně mým úkolem bylo v bakalářské práci zjistit, jestli se vůbec v okolí tak velké dopravní stavby dá bydlet, a pokud ano, jak a popřípadě komu by toto bydlení mělo být určeno. Já jsem se ve svých prvních úvah zaobírala hodně otázkou náměstí. A samozřejmě náměstí je slovo, které je v samotném názvu Tomkovo náměstí jako slovo zahrnuto, ale jak můžete vidět na tomto snímku, tak realita je úplně jiná. Což byla také problematika, kterou jsem se snažila vytvořit na své parcele, která je vlastně umístěná zde na tom vyznačeném místě okolo hotelu Amfora, bývalého hotelu Amfora a současného parkoviště. Jak už jsem říkala, tak současné Tomkovo náměstí, které ukazují zde ta menší tečka, a pro mě nikdy nebylo dostatečným veřejným prostorem a proto jsem se na své parcele snažila vytvořit nějakého protitěžiště. A inspirovala jsem se nárožním blokem současného Tomkova náměstí, odzrcadlala jsem ho na svou lokalitu, nějakým způsobem odlehčila a vytvořila kompozici 4 solitárních budov, které ve svém vnitru vlastně nějakým způsobem definují to nové náměstí. A tu nejvyšší nárožní budovu jsem poté otočila směrem k ulici Vlachařská, čímž jsem pocitově ukončila její pohledovou osu. Zde už vlastně celý projekt můžeme vidět v axonometrickém zobrazení. A samozřejmě pro tu myšlenku mého náměstí bylo také důležité spojení s přilehlým Blešiným trhem, který jsem umístila do prázdného prostoru pod tou zastřešenou estakádou. A toto spojení nemělo proběhnout pouze pomocí nějaké stejné barevné škály různých povrchů, ale taky nějakým způsobem formálně, takže jsem zápažní zeď Blešího trhu přitáhla až na svou parcelu a tím vlastně došlo k rozdělení toho mého nového Tomkova náměstí na veřejnou, otevřenou část a poté intimní, poněkud komornější část. Co se týče toho samotného bydlení, jak už bylo předeslané v tom názvu, tak já jsem vlastně 3 ze svých solitárních bloků věnovala přechodnému bydlení v podobě studentských kolejí. Jelikož, buďme upřímní, kdo se lépe vyrovná zvukem dopravy, než by právě studenti. A také to pomůže výrazně Tomkovu náměstí a takým způsobem to oživí jeho demografickou křivku. A ony ty studentské koleje jsou poté v úrovni druhého, jejich společenského, nadzemního podlaží propojené venkovním sportovištěm, které je také přístupné pro veřejnost, takže se i posílí celý komunitní charakter Tomkova náměstí. Venkovní sportoviště je zčásti postavené na hmotě bývalého hotelu Amfora, který jsem ukazovala předtím na tom vyznačeném snímku své parcely. A já jsem se rozhodla hotel Amfora zanechat, protože kvůli stavbě velkého městského okruhu a celé této dopravní stavby už se v lokalitě bude bourat dost. Ovšem, a tuto stavbu jsem se rozhodla zrekonstruovat a transformovat na studentský klub. A tu nejvyšší budovu, tu otočenou nárožní, jsem se potom rozhodla věnovat hostelu, což jde s provozem kolejí ruku v ruce. Zde už vlastně můžete vidět takové kolážové zobrazení celého mého projektu z pozice ulice Valcherské. Můžete zde vidět tu kompozici mých 4 solitárních budov, která vlastně překřížená tu nadúrovňovou estakádou, pod ní také můžete vidět Blešší trh. No ale možná vám přijde, že je na této koláži něco trošku divného. A to je fakt, že vlastně budovy a na tuto stranu nemají skoro žádná okna, pouze nějakou část perforované fasády, což byl vlastně i záměr, protože takto se v silném gestu otáčí zády k silnici a říkají ne, my se na tebe dívat nechceme, my se radši otočíme směrem k Brnu. Další koláž nám potom ukáže průhled do té otevřené veřejné části náměstí, zatímco třetí koláž nám ukáže to nitro toho komornějšího náměstíčka, kde se vlastně vzadu tyčí jedna z těch otevřených jeho západních fasád celého komplexu.
No a protože vlastně dneska sedím a mluvím s vámi, a já jsem se téměř před rokem zúčastnila soutěže 8 z VUT, a což byla soutěž, kde jsou vlastně 8 fakult vysokého učení technického, jak už je to předeskáno v názvu, ucházelo o titul nejlepší bakalářské práce. No, mým úkolem nebylo jen úspěšně obhájit a odprezentovat můj projekt, a taky zaujmout laickou veřejnost. A což se mi nakonec povedlo, jelikož jsem se umístila na sdíleném prvním místě, a domů jsem si odnesla i cenu diváka, což bylo určitě velké zadosti učinění a velká motivace, která mě poté motivovala pokračovat ve studiu a i v dalších návrzích. Takže já vám moc děkuji za pozornost a doufám, že se uvidíme brzy na fakultě. Tak super, děkuji Magdě za stručnou, ale jasnou prezentaci k jednomu z našich úspěšných projektů. A protože ti z vás, kteří se sem přihlásí a budou přijati, tak budou studovat program, který se jmenuje Architektura a urbanismus, tak vám představíme ještě jeden projekt. Je to reálný projekt právě z Ústavu urbanismu pod vedením pana doktora Františáka a představí vám ho studenti se svým vedoucím. Takže já jim nazdílím prezentaci a zároveň předávám mikrofon. Dobrý den, já se jmenuji Luboš František, jak už bylo uvedeno z Ústavu urbanismu. A chtěl bych jenom říct, že studenti naší fakulty se mohou účastnit studentských soutěží a nejrůznějších soutěží ideových a vlastně často nebo každý semestr se podaří někomu úspěšně obhájit nebo získat ocenění. Já bych rád uvedl náš projekt, který jsem dělal se studenty posledního šestého ročníku. A byla to mezinárodní architektonicko-krajinářská soutěž na Zbraslavské náměstí. Tato soutěž byla obeslána 33 návrhy. Náš byl vybrán odbornou porotou jako nejlepší. A vlastně v té soutěži se zúčastnilo, nebo byla obeslána ze 8 dalších států, jako mezi jinými Švýcarsko, Nizozemí, Itálie, Španělsko a podobně. Takže já bych vám teďka rád představil svoje spolupracovníky Matěj Ondrucha a Viktora Švaba, kteří vám představí náš návrh. Takže předám slovo. Dobrý den, já jsem Viktor Švab, jsem studentem posledního ročníku a nyní řeknu pár slov k našemu soutěžnímu návrhu. Zbraslav se nachází jižně od Prahy, je to jedna z městských částí a jak můžeme vidět na ortofotografii, tak v současnosti se na zadaném náměstí nachází dopravní chaos, je to jednotvárná asfaltová plocha a jsou zde neatraktivní prostory pro obyvatele i návštěvníky. Takže cílem soutěže bylo nalézt vhodné řešení pro tyto problémy. Pro porovnání oproti levému současnému stavu, náš návrh elegantně řeší dopravu na náměstí, doplňuje ji o vhodnou městskou zeleň a probíhá zde atraktivní upgrade materiálového řešení. Na výkresu situace lze pozorněji číst sklidnění náměstí a jeho diferenci na pobytový zelený basket a dlážděnou plochu pro konání kulturních akcí. Stěžejním bodem návrhu je lokace autobusového terminálu před pivovar. Tady v rámci tohoto axonometrického zobrazení lze vidět lépe využití toho předprostoru historické budovy pivovaru a zároveň to rozdělení té plochy toho náměstí na stinnou pobytovou plochu, respektive prostor v bosketu a vedle volně dlážděnou plochu pro konání kulturních a prodejních aktivit. Tady je další pohled axonometrický na náš návrh a já teď předám slovo kolegovi Matějovi.
Dobrý den. Na tomto obrázku můžete vidět detailní ortogonální půdorysný pohled na jeden z fragmentů náměstí, kde je zobrazena dlažba a stromy. Tohle to je obrázek vizualizace v podstatě výsledného návrhu. S pohledem na navržené infocentrum v pozadí je potom historická budova pivovaru. Tohle je pohled na východní stranu náměstí s navrženou věží a na bosket z platany. Na tomto obrázku je zobrazená atmosféra v bosketu, kde na podlaze je v podstatě mlatový povrch, který je příjemný jak na pohled, tak je tam z toho důvodu, že se zde lépe vsakuje dešťová voda. A na posledním obrázku je znázorněno zastávková oblast opět s historickou budovou pivovaru. A to je asi všechno za nás. Tak děkujem. Takže předám slovo Magdě Juřicové, nebo pardon, děkanovi. V pohodě. A já předám slovo Magdě, což bude poslední projekt studentský, což je teda realizace, kterou Magda nejdřív navrhla v rámci své ateliérové výuky a potom i zrealizovala. Také ji opět nazývím prezentaci. Tak a předávám jí slovo. Tak ahoj, jsem Magda, studentka 6. ročníku. Mám teď asi 5 minut na to, abych vám představila projekt z minulého semestru, ale protože jde především o vás, možná budoucí studenty fakulty architektury, tak vám chci hlavně ukázat, čeho tady můžete být na fakultě součástí. A tak mě napadlo, že se vás zeptám, jestli třeba byste chtěli zažít, jaké je to řídit nějaký projekt, nebo jestli byste chtěli být součástí týmu. A co třeba zkusit si něco navrhnout až do posledního šroubku a pak to taky zrealizovat? A ještě se u toho dobře pobavit? Pokud to ještě nevíte, tak ne každý projekt tady u nás na fakultě skončí jenom na papíře. Škola nás podporuje v tom, abychom to, co se tady teoreticky naučíme, potom převedli nebo doplnili o nějaké reálné zkušenosti. A to třeba tím, že to, co navrhneme, tak si taky postavíme. Za sebe bych řekla, že takové učení může být docela zábava. No, možná vás v průběhu prezentace napadne, že je to jenom malý projekt, ale sami brzy zjistíte, že i za takovým menším projektem může být hromada času a úsilí. Pokud máte rádi výzvy, tak super zpráva pro vás. Taky si můžete být ale jistí, že na to nebudete sami. Máme tady skvělé lidi, kteří se vám vždycky budou snažit předat to nejlepší, co mají. A teď vám ukážu projekt, který vznikl v ateliéru Báry Ponešové, Jana Foretníka a Kristýny Smržové. No a vezmu to nějak od začátku. Od poznávání místa, na kterém má objekt stát, v parku na Tkalcovské v Brně. Tomuto říkáme analýza místa, což může znít docela nudně, ale my jsme se opravdu nenudili a schválně už jste někdy zkoušeli omotat červeno-bílou páskou nějaký kus veřejného prostoru ve městě. No, já vám schválně neřeknu, co se stane, když to uděláte, ale můžete to vyzkoušet. Jak už to tak bývá, tak návrhu předcházely různé koláže a skici. Postupně se formovala myšlenka návrhu a myšlenka vytvořit v parku prostor pro diskuzi. Jak by měl nejlépe takový prostor vypadat, to se dá vyzkoušet na modelech. Proč je důležité dělat modely, to ještě hodně uslyšíte, no především je to proto, že na nich vidíte to, co nevidíte na papíře. Výkresy dávám spíš na ukázku a popravdě trochu zkouším vaši představivost, protože není možné, abyste si během navrhování nevytvořili nějakou představu nejen o tom, jak bude projekt vypadat, nebo ta výsledná stavba, ale třeba i jakým životem bude žít a jak ji přijme její okolí. Tohle má být prostor pro diskuzi o aktuálních problémech, nejen v daném místě.
No a když už dojde na realizaci, tak se můžete přesvědčit, jak daleko nebo blízko jste byli od pravdy. Teď už jsme skoro na konci fáze příprav, máme představu o tom, jak konstrukce bude vypadat, tak zbývá promyslet, jak to postavíme. A to do detailu, abychom se konečně mohli přesunout do té zábavnější fáze, kterou je realizace. Je to v podstatě taková nauka o materiálech převedená do praxe. Jen tak mimochodem ukázalo se třeba, kdo už někdy držel v ruce vrtačku, ale nakonec to zvládli všichni. A za sebe můžu říct, že jsme se tímto naučili mnohem víc, třeba spolupráci nebo trpělivosti, protože ne vždycky jde všechno podle plánu. No, když se náhodou něco nepovede, tak si ve výsledku odnesete mnohem více zkušeností a nakonec není to žádná katastrofa, tady si ještě můžeme dovolit chybovat. No ale když to vyjde, tak je to skvělé, všichni si můžou prohlédnout výsledek vaší práce, třeba právě v parku nad Kalcovské. Stavba si pak žije trošku svým vlastním životem. Ne vždycky lidé pochopí váš původní záměr, ale často je inspiruje k mnoha jiným věcem, což vás jako architekty třeba vůbec nemusí napadnout. A s touto myšlenkou se s vámi rozloučím a přeju hodně úspěchů při přijímacích zkouškách. Jo, super. Já děkuju Magdě zatím za nejprofesionálnější prezentaci dnešního odpoledne. A teď bych poprosil, máme tady poslední prezentaci, a to je předsedkyně našeho studentského spolku Adela Šoborová, která vám něco řekne ke studentskému životu u nás na fakultě. Tak, a já pomůžu, ať ještě. Děkuji. Tak, dobrý den, já jsem Adela Šoborová a jsem momentálně studentkou 6. ročníku, jenom tak na začátek. Ale dneska jsem tady hlavně proto, abych vám ukázala, co vás na té fakultě čeká, nejenom to učení, ale funguje tady i krásným způsobem komunita. A tu se vám teď pokusím představit. Takže náš studentský spolek SOFA, to znamená Studentská obec fakulty architektury, se vlastně stará a propojuje všechny studenty na fakultě, ale také komunikuje mezi fakultou jako institucí takovou. Můžete nás najít samozřejmě ve škole, ale momentálně to není moc možné, takže nás můžete najít na webových stránkách, kde se můžete podívat třeba na úspěšné projekty, nebo na Instagramu, kde sem tam hodíme nějaké meme, nebo na Facebooku, kde je v podstatě všechno. V té škole nás najdete taky ve studentském klubu Archa, který spravujeme. Je tam kuchyňka, bar, Wi-Fi, takže tam můžete celý den v podstatě sedět a dělat, scházet se a ohřívat si krabičky od maminek. Sem tam, jak vidíte, naposledy před rokem jsme vydali školní časopis, ve kterém vždycky shrnujeme, co se za dané období dělo. Každý semestr pořádáme cenu Bohuslava Fuchse, což je soutěž studentských projektů, kde se sejde porota složená z významných osobností české architektury. Projde si školu studentských projektů, která je vlastně na vás, nebo bude na vás. Večer je slavnostní vyhlášení a pak odcházíte z náručí plnou cen a hrdí na svůj projekt. Abychom podpořili integraci zahraničních studentů a taky váš anglický jazyk, tak pořádáme spolu s Přemkem, s naším místopředsedou pro integraci zahraničních studentů, Adoptuj si Erasmáka, kdy dostanete jednoho zahraničního studenta a ukážete mu Brno a vezmete ho na pivo a v podstatě po dobu jeho pobytu s tému jakýmsi kamarádem. Taky spolupracujeme s ostatními studentskými spolky na jiných fakultách nebo školách architektury, takže jsme loni vytvořili, no už 2 roky zpátky, vytvořili výstavu vlastně z všech
oceněných studentských projektů a ta výstava byla v kampu v Praze a pak se v jiné podobě přesunula do Moravské galerie v Brně, takže to byla velká událost. A momentálně můžete třeba sledovat přednášky, které jedou online a chystáme pak ještě nějaké jiné, ale my momentálně je to o archeologii a historii Brna. Sem tam pořádáme taky nějaké diskuze, pokud vás něco trápí, tak uspořádáme diskuzi, probereme to s vedením a oni nám vyhoví, anebo ne. Samozřejmě. A teď se dostáváme k ještě více jaksi volnočasovým aktivitám a tím je festival Mařena, kdy Mařena trvá týden až dva. Jeden den prostě přijdete do školy a ta škola vypadá úplně jinak, je plná divných věcí. Na dvoře si koupíte ručně udělaný hamburger. Večer je aula narvaná plná studentů a přednášejí zde významní architekti nebo nearchitekti. A večer je party. Každý večer po dobu 14 dnů. A následuje křest, respektive průvod studentů prvních ročníků celým Brnem a končí to na flédě. Dobrá akce. Doufáme, že korona brzo skončí a užijeme si ji znovu. A pak během roku pořádáme i jiné akce, nebo respektive všichni studenti na fakultě pořádají, jako je Halloween nebo fakultní pleš, ale protože to není ples, který není úplně ples, ale spíše pleš, pak se to dozvíte všechno, co to znamená. A nebo můžete donést své staré oblečení na dvůr a prostě ho prodat. Tak a to je všechno. A těšíme se na vás a nebojte se nám ozvat. Rádi odpovíme na vaše dotazy. Super, děkuju Adele za poslední prezentaci tohoto odpoledne. Předpokládám, když se mi produkce napoví. Myslím, že jsme to stihli relativně včas. Myslím si, že jsme byli dost přesní, za co všem prezentujícím děkuju. A teďka by měl přijít moment a chvíle na vaše dotazy. Znova zopakuju, že ta forma, kterou jsme zvolili, protože jsme předpokládali, že vás bude relativně hodně, byla ta, že jsme rozdělili tato online vysílání na jednotlivé tematické skupiny, do kterých se můžete přihlásit a kde vám budeme k dispozici a odpovídat teda na dotazy přímo, abyste je nemuseli psát do nějakých chatů, případně e-mailů a tak podobně. Ty odkaz na ty skupiny najdete na našich stránkách nebo sociálních sítích. Nejjednodušeji, nevím, mohl bych vám to asi ukázat i přímo tady v prezentaci, ale předpokládám, že to nebude problém si najít stránky Fakulty architektury VUT v Brně a hnedka na úvodní stránce máte proklik na den otevřených dveří, kde už jsou odkazy na jednotlivé skupiny, kam se můžete připojovat. Ta debata začíná o půl. Tak, debata začne, dáme si krátkou přestávku, a aby jsme si trošku odpočali hlasivkám, mohli jsme se napít a tak podobně. Takže o půl se můžete připojovat do jednotlivých skupin, kde vám budou různý odpovědní lidi odpovídat na vaše dotazy. Tak jo, děkuju za pozornost a za chvilku s některými z vás opět na viděnou a naslyšenou.